Ahoj, dneska je speciální den, protože moje mamka má narozeniny. A protože jsem jí nechtěl dávat nějaký klasický normální dáreček, tak jsem si řekl, že jí 24 hodin budu dělat sluhu. Takže myslím si, že ten nejlepší dárek, který mohla dostat. A mami, všechno nejlepší. Mamka je tady vevnitř ve škole, takže jdu za ní, jdu jí překvapit a jdu jí říct, co se dneska bude dít. Dorazil jsem za mamkou už do školy a mamko, víš, co dneska za den? Myslím, že mám tady dort, takže asi mám narozeniny. Je to přesně tak. Mamka má dneska narozeniny, to jsem vám říkal už předtím, ale mami, víš, co jsem ti připravil za dárek dneska? No to nevím. Budu ti dělat 24 hodin sluhu. Super, tak to mám radost, tak to já se teda připravím. Takže, teď právě jsem si vzpomněla, že něco potřebuju. Takže, já bych potřebovala, aby si šel domů a našel tam jeden papír, který nutně potřebuju. Ten papír nevím, kde je. Výborný instrukce. A jmenuje se návrh interiérového designu. Jedu teďka pro Segry papír, který potřebuje do školy. Tak jo, ale jsem teďka u Segry v pokoji a cíl je jednoduchý. Najít papír, který nevím, kde je a pomalu i nevím, jak vypadá. Zavolám Segře a zkusím od ní zjistit, kde by ten papír mohl být. Ahoj, Luky. Ahoj, prdělo. Hele, jsem u tebe v pokoji a potřebuju najít ten tvůj papír, který potřebuješ do školy. Jo, jo, hele, pojď na stole, vidíš ho tam někde. Jako ty to máš hrozně moc, Barry, víš, máš ty různý desky a tak. A to může být kdekoliv, že jo, v těch deskách. To už tam nebude. No tak teďka zkus tu skřínku, co je jakoby za tebou. Jo. Počkej. Jo, mám to. Návrhy design interiéru. Jo, jo, je to strašně hnusně napsaný. Jo, vidím. Já ti ho dovezu, já teďka budu vyjíždět od mamky a budu tam, já nevím, za 5 minut. Já ti zavolám, až budu u dveří, jo? Jo. Dobře. Tak jenom se běhneš dolů, já ti dám papír a se spojedu. Jo. Dobrý, každopádně ahoj, papa. Papír máme, Segra to má moc hezky napsaný. Jdeme Segře teda odvíst tenhle papír a pak se vracíme za mamkou zpátky do školy. Segra už jde, takže jdem předat ten papír. Čau, prdělo. Ahoj, Luky. Tady máš ten papír, jo? Díky moc. Dohoda, ahoj. Hele, Segře jsem předal papír a teďka jedu zpátky za mamkou do školy. Mamko, jsem zpátky, mám všechno odnesený. Tak super, píšu jedním prstem a mě to jde trošku po valu, takže kdybych ti to diktovala, že bys třeba by mohl napsat úkol pro základy anatomie. Výuka je online, ale je asynchronní, to znamená, že já jim dám zadání. Asynchronní, to znamená, že já jim dám zadání, dám jim nějaký odkazy na videa třeba nebo prezentace, ze kterých oni musí jako zpracovat to, co já chci. Mm-hmm. Nějaký oslovení jim dáme, čau smradi nebo něco takového. Jako fakt? Ne, čau smradi ne. Milé děti. Milé děti, ne. A dej tam smajlíka. Hele, přesunuli jsme se do auta, byli jsme v jedné škole, teďka jsme byli ve druhé škole, že ještě na základce. Tam jsme vyřídili všechno, co mamka potřebuje, byla na poradě a tak dále. A kam teďka jedeme? Teď pojedeme do Teska, protože musíme udělat nákup na oslavu. Vrátili jsme se akorát od babči, byli jsme ještě na obědě. Mamko, jedem? Žán? Jak Žán? Kam se mám sednout? No dopředu, no tak snad mi otevřeš dveře. Ne, život, to je horší jaká já. Pojď, mamko. Bys mě nepřivřil. Dobrý. Mám plné ruce. Ty nic nedržíš. Ukaž. Zde je vylitá omáčka, kabelku, ta ti sluší. A to potřebujeme všechno vzít. No, počkej, a ještě musíme vzít tašku. Mamko, ty jsi nejzákaznější sluha. Teda pán nebo paní. Já nejsem pán. To jsou genderové stereotypy. No ten dort tam dávat nebudu, ne? To dej na to. Ten dort, jo? No. To se rozbije. Nerozbije, to je velká taška, to vydrží. Normálně ho polož na to. Ale ten dort se rozpadne. Nerozpadne, polož to tady na ty lahve. Tak. Teď na to dej tu krabici. Na to? No, víte, je lehká, tam nic není. Teď ještě musíš dojít pro ten hnusný kobereček s tou rajskou omáčkou. No, a tak ten už nevedem, že jo? Tak ho tady položíme. Tak, moc krásný. Super. Trošku velel oběd. Tak, to nevadí, to vezmem potom. Patrně. Neboj. Mě alkohol. A musíš s tím jít tak, aby se ten dort nehýbal. Zvládneš to? Mamko, zvládám všechno. Mamko, jsem dneska tvůj sluha, takže zvládám úplně všechno. Žádný problém. Já se těším na tu vanu, až mě vykoupeš. Je.
Buď rád, že tady nejsou noviny, protože ty už bys si musel najít v puse. Ještě Elinku vyvenči. S kým chceš to? No, s kým? Řekni, s Lukáškem, vej? No, tady s tím. Jdu si teďka Elinu a jdeme se tady projít, než mamka se vybalí doma. Eli, okej. Okay. A teď se, pojď se. Okej. Okay. Elino. Ale, sedni. Ty vole, fakt si sedla. Mámko, Elinka byla venku, tak... Je, to jste hodně. Ale ještě jste jí nesundali oboje. Jsi sundala sama. Ne, to ne. Prosím, aby si rozsvítil ty žárovky, ať to tady máme hezký a nemusíme tolik spotřebovat elektřiny. Jo, jo. Jo, taková diskotéka, no to ne, to já nechci. Tak když půjdeš na balkón a vylezeš tady na tu skřínku, tak tady nahoře je přepínátko. Já ti ukážu, který světýlka se nám líbí. Mě ty vole, až tam nahoře. Dobrý? Je. No tohle jo, když to vůbec nesvítí. To můžeme rovno vypnout. Aha, ale to už tady osvícuje. Oddělej. Ty ležíš. Proč ležíš? Mamko, odpočívá. No tak už jsi si odpočnul? Ještě ne. Tak musí stačit, za chvilku zavírat. Takže tady máš takový protokol. No. Pojedeš na nádraží a tam vyzvedneš počítač z opravy. Jo, hele, jedeme teďka se ségrou autem a půjdeme vyzvednout ten počítač. Hele, mami, mám ještě něco, nebo už je to dneska všechno? Vzhledem k tomu, že nestíhám a budu pracovat ještě večer, takže by jsem asi potřebovala se trošku nahřát, takže udělat vanu. Topení. Ne. Chci napustit vanu a chtěla bych zapnout saunu. Víte, jak si žijou učitelé, sauna doma, pohodička, vana, výhřivka, to je život. Intimní osvětlení tam udělat a nejlépe naladit rádio. Tyhle, dneska jsou složitý úkoly. Hej, ono, není to úplně ví, že nejsou nějaký úplně extrémní, ale je jich hrozně moc. Počkej, jak pustím mám je to dole, aby to teklo? Musíš to dát nahoru, ten čudlík. Je. No. No a ještě to saunu. Tam ti světýlka. Tohle. Jo a to druhý. Jo, to už to máš. Je moc krásný. Hezu. Ale ukážu ho jenom takhle, jo. Já se v něm ukazovat to nebudu. Nesmíš říkat krásný, musí říkat hezu. Hezu, no. Hezu, je. Juki, no pyžamko. Moc hezu. A vidíš, už to jede. Stačí. Koupíš novej zejtra. Mamka, máš pořádně, koupě. Ne, to stačí. No to počkej, až ty víš, kolik tam bude zejtra. A teďka zapni tu výřivku. Normálně. Normálně jak? Normálně to zmáčky. Tohle? Jo. A musíš počkat, jestli to, nebo jí budeš muset pomoct. Vidíme, jestli to půjde. To ostrý, ne? Je Luky správný sluha? No. Jako sluha jo, ale moc technicky vzdělaný není. Chvilku jsme to tady nechali volný a jdem se na to podívat, jo? Mami, pojď se podívat! No vy jste se zbláznili. Mamko, dobrý. Tolik pěnic ještě neměla. Ne. Ukaž, jak velkou máš radost. Od jedný do dvou. Musíš tam dát ruku. Píči, kurva, to bylo horký. To je sauna? Kurva, ale to bylo horký jak hovado. Tak si to dvěj do studený vody. A musíš šáhnout do vody, jestli není moc horká. No, jakože, tak to zkus, mami. Já nevím, jak máš ráda horkou vanu. No to jo, ale nevlezu tam, když je to hodně jakože horký. Ne, to je dobrý. To je dobrý? Mamko, to tam vlez, počkej, tak chci vidět, jak tam máš lístej do toho. Tam vlezu. Co říkáš na můj pěnu? Nádhera, jako... Čekala jsem, že bude teda méně hustější, seš dobrý, bráško. Jo, tak. Potom mi určitě pomůžeš s počítačem, že jo? Já dneska dělám sluhu mamce. Mami, může mi Luky pomoct s počítačem? Až potom. Tak prej musíš. Mamko, ty jdeš na pomádu. Tak. Ale ty jsi to nevypnul. Vypnul? Nevypnul. Tak já jsem si jenom spál ruku a nevypl jsem to asi. Mamko, ty jsi...
No, teď se spálím já. No, nevyhazuj tu penu. Ježíš Maria, teď se to musí vypnout tady. No, mamko, no tak. Mami, podívej se. Může se tam vyčurat. No, mami, šuši, Krista. Mami, ne, já si chci to taky vlíst. Mamko. Marie, tu kam, ukaž. No, super. Mamko, takovouhle vanu jsi ještě neměla. Mlha přede mnou. Mlha za mnou. Dobrý. Mamka skončí ve škole, začne být youtuberka. Jo. Tak. To mě možná bude bavit. Je! Yeah. Pomoc. Pomoc. A mami? No. Je to už takhle všechno? Já myslím, že než jsem šla do vany, tak tam byl ještě jeden úkol, který není splněn. Nemám tady hudbu. By jsem chtěla blaní. Blaní! Ježiši Kriste. Naladit. No tam jsem ale mami fakt nedostanu, že jo? Ale to rádio jsem říkala na začátku. No jo, mě já nezajímá, že na to, si na to zapomněla. Doufáš, že na to zapomeneš. A kde je rádio? Tam je... Tam neumí naladit ani rádio. No tohle je extrémně nepříjemný. No? Jo! Yes, to je ono. Yes. Dokončeno. Blaník to není, ale nevadí. Mamko, můžu jít už? Jo. I když vlastně já jsem zapomněla. Co tvoje segra má úkoly? Za prvé. Mamko, tady vůbec nic není slyšet. Odcházíme. Rychle pryč. Rychle pryč. Je. Yeah. Já jsem teďka hodně smutná, lidi. Mám nový počítač, nový opravený a sama ho nespustím. Jdu teďka přemluvit bráchu, aby mi s tím pomohl. Myslíte si, že mi pomůže? Napište do komentářů a jdeme za ním. Vstup na vlastní nebezpečí. Ahoj, Luky. Ahoj. Mám na tebe jednu prosbu. Povídej, co pak. Když už jsme teda jeli pro ten počítač a je opravený, pomůžeš mi ho zprovoznit, prosím. Sice to mamka neřekla, ale udělal bys mi radost. OK, když tak hezky prosíš. Tak jo, jdu si blíz tady pod stůl a jdem to segře se nějak pokusit zapojit. A snad to bude fungovat a ještě to dneska rozjedem. Yeah. Takže segra má zprovozněný komp a já se jdu teďka ještě zeptat mamky, jestli chce nějaký poslední úkol, nebo jestli už jí můžu jít uložit. Mamko? Ano? Všechno hotový a ještě jsem Barče udělal navíc počítač. Takže fakt jako funguje, jo? Mm-hmm. Takže úplně perfektní a poslední úkol by mohl být, dělala jsem domácí chleba, ten jsem dělala ale včera, to si ještě nebyl otrokem, ale mohl by si udělat nějakou zajímavou mísu. Skvělý, jdu udělat večeři. Ok, jaké doba mi hoď. Ale to je strašně tlustý. Mamko, chytej, otevři pusu. Ježiši Kriste, dobrý, to radši necháme. Máme hotovou večeři, takže tady je nakrájená zelenina. Tady jsou tři druhy šunky a sýr. A tady je domácí chleba a nakrájený rohlík. Takže beru to, vemu to asi na části, vemu nejdřív tohle. Mamko, tady máš zeleninu v římském stylu. Hezký, děkuju. A tady máš tři druhy šunky a sýr v egyptském stylu. Pečivo už se nese. Pečivo je ve francouzském stylu. Máme tady multikulty. Dobrý, tak dobrou chuť, mamko. Děkuju. Už je čas na spánek, už koukám, že jsi v posteli, takže je to všechno nebo ještě musím nějaký stát. Poslední úkol? Ne, možná bych chtěla ještě pusinku. Mamko, pusinka. A pomazlit. No, pomazlit, no. No, mamko. Ježiši. No jo. A děkuju. No jo. Děkuju za krásné narozeniny. No jo. Mamko, dobrý, to bylo mazlení, ježišmarja. Mamce jsem dělal sluhu 24 hodin, pokud se vám to líbilo, dejte. Mamko, co mají dát? Like, odběr a peníze. Ježišmarja. Mamko, už dobrou. Ne, tak jdeme. Dobře, tak like, odběr a... Zvoneček. Hlavně prosím lajky od všech mých studentů a žáků. Jo, jo. Jo a sledujte mamku na Instagramu. Mamča Uča přidává tam nabitý fotky z mýho dětství a z mamky školní kariéry. Tak jo, konec. Dejte pár tisíc lajků a jdu spát, pa.